Stanowisko číslo 1 Barone, stanovisko číslo 2 Jan Hadovský. Barona, Čtvrta, Filip Balon. Pětka, Martin Šilec. Šestá Barona, sedmička, Adam Klas. Osmička Barona. A na třetí. Prosím, Barona. Tak, mý číslo 7. 10, 4. 5, 4, 3, 2, 1, 2. Tak jedem, Ráďo! Tak pojď na to! A to mě na ten volno do první. Thank you.
Aí